Dobrý večer, já vás vítám na dalším semináři Unie grafického designu, který je tentokrát zaměřen na téma tisku na grafické papíry. A já jsem rád, že se tohoto tématu ujal expert Martin Novotný, který si přizval další odborníky, Janu Rakousovou, Arctic Paper a Štěpána Šonku, Europapír Bohemia. A já doufám, že se dozvíme, jak tisknout ty nejkrásnější věci na skvělé papíry a bez chyb v dokonalých barevných provedeních. Předávám slovo panu Novotnému. Tak to byl krásný začátek. Děkuji, Filipe. Tak je to 3 roky, co jsem podobnou návštěvu uskutečnil na takovém semináři Unie grafického designu. Byl jsem z toho tenkrát opravdu hodně neklidný, jakým způsobem bude zájem o nějaké technické informace, ale samozřejmě, když jsem s tím pohledem 3 let naspátek, tak dneska ten záznam, který tam je, tak má přes 8700 návštěvníků nebo zhlédnutí, takže to jsem samozřejmě velmi potěšen, že občas někdo koukne na nějaké informace, které mu unikly, a nebo aspoň chvilku třeba pochybuje o tom, co jsem tam i povídal. Jo. Takže jsem za to rád. Doufejme, že s odstupem těch 3 let zase se vrátíme. Promrskáme některé slovíčka z poslední lekce, to před těmi 3 lety, protože vidím některé tváře, že se domnívám, že byly i před těmi 3 lety na té akci. A pak se budeme doplňovat, to znamená společně s Arctic Paper, a budeme se doplňovat s Europapírem o nějakých informací ohledně papíru. A samozřejmě já budu doplňovat věci, které se za tu dobu třeba změnily právě v té oblasti přístupu k tisku. A nakonec tady mám nějaká překvapení, nebo myslím si, že to jsou překvapení aktuálního typu, který nás čekají třeba příštím roce v oblasti tisku. Nicméně, pojďme se vrátit k tomu tématu. Tiskneme na grafické papíry. Tak jedna informace je důležitá, že poligrafickému oboru se daří. Jdu na to oklikou. To znamená, daří, řekl bych, že je docela dost zajímavé práce, docela velké množství tiskových zakázek, ale co se úplně neděje správně, je, že se nám nezvyšuje úplně spotřeba standardních materiálů pro tisk, tedy jak digitálními, tak offsetovými tiskovými stroji. Není to žádný raketový vzestup, je to prostě spíš taková oscilace poptávky, která tu na trhu je. A samozřejmě důsledkem jsou i nějaké zanikající výrobci nebo papírny, který v některých částech toho světa, nebo ty Evropy především, co nás zajímá nejvíc, samozřejmě byly. A to je takový zdvižený prst, kdy my se samozřejmě hodně začneme ptát, na co se teda bude tisknout. Co se tedy, určitě v tom je teď rozpor, co říkám. To znamená, na jedné straně říkám, že se poligrafickému průmyslu daří, na druhé straně říkám, že se nezvyšuje potřeba standardního offsetového papíru. Je to tak správně? Spíš jako mírně nám to jde trošku dolů. Tak a na druhé straně prostě si musíme teda odpovědět, proč to tak je. Rozhodně přichází změna v komunikaci tištěnou formou. Dáváme si víc záležet na obsahu, kromě letáků, šup do schránky, to jsou takový ty Albert Billa, ty běžejí svým životem, ale pak je celá řada jiné komunikace, která nás zajímá. To znamená, pokud někdo chce investovat do tištěné komunikace, tak volí zajímavý obsah, a samozřejmě s tím souvisí i zajímavý papír. Takže zase k tomu patří informace o tom, že grafické papíry je jeden z důležitých prvků současné služby, a jestliže někdo teda chce investovat, investuje i do kvalitního obsahu, do kvalitního grafického zpracování a pak samozřejmě i do kvalitního papíru. Takže potud citace. Na druhou stranu toho, že tady sedíme, nás přivedla právě diskuze s firmou Arctic Paper, která vlastně mě ukázala nějaké výtisky na krásných papírech. Munken, Arctic, a to mě jako nadchlo. Víme, že... Kdo používá Munken? Koukaj. No, řekl bych tak 45%. Dobrý, pěkný. Takže Munken je jeden z oblíbených materiálů a je samozřejmě potřeba vědět, že je v několika gramážích a že má různé vlastnosti a že více žlutý a méně žlutý a větší gramáže, větším volumenem a s takovýmhle věcma. O tom se tady budeme za chvilku bavit. Takže samozřejmě to nás přivedlo i do takové situace, že bude potřeba doplnit některé informace,
který vlastně s tiskem na tyhle ty papíru jakoby souvisí. Jsou takové pojmy, které ještě před těmi třemi lety jsem tolik nepoužíval, ale v současné době je potřeba se k ním vrátit a doplnit je. To znamená, offsetový tisk známe asi všichni. Kdo nezná offsetový tisk? Super. Ale offsetový tisk s konvenčními barvami není jenom ten hlavní proud té hlavní části teda reprodukce obrazu a textu, ale pak si teda offsetový tisk UVčkový, tam už přesně nevíme, jestli to je HUV, LED UV, UV a další pojmy, tak s tím nevím, jak si přesně poradit, když jsme to chtěli dělat, nebo jak toho využít pro naši práci, pro zkvalitnění té barevné reprodukce, třeba právě na papírech, které si tady budeme ukazovat. Takže to je věc, které si musíme říct. Musíme si říct, jak s tím vůbec dál třeba na digitálních kousových strojích. To je zase moje parketa a to je takové to překvapení. Nakonec ukážu vám tady reálné výtisky z reálných ingoustových profesionálních produkčních strojů, kterými lze tisknout i na tyhle grafické papíry. Takže proto vznikl vlastně tento seminář. Má takové jako dva bloky a my se o ně tady budeme prát v různým předhání se, kdo vám těch informací řekne víc. Tak, je to tak. Jeden blok o grafickém papíru, co od nich můžeme čekat. A já to budu dokládat, co na tom nejde, anebo co naopak pohladím, co na tom jde. Takže to jsou takové ty odborné části. Budeme se tady o to dělit. Celé jméno jsem zapomněl. Jana Rakusová. Štěpáne, tak výborně. Takže to snad dám. Ono to tady je skutečně taky napsané, takže se omlouvám. Ale aspoň jsme byli v kontaktu, víte. Takže to dáme dohromady. Když si vzpomenu na povídání před těmi třemi lety, tak to byl hodně můj takový nadšený monolog. Hodně nadšený. Pak jsme v závěru tady ještě byli hodinu, jsme si popovídali o takových těch odborných detailech, který standardně potřebujete v praxi. Já jsem se zařekl, že to takhle neudělám. Sice mám připraveno pár slajdů, asi tak 54, ale nebudu je využívat. Jsou jen tak jako v záru na pozadí, ale budeme to dokreslovat tou diskuzí, takže já bych to spíš nenazval seminářem, ale workshopem. Takže se pokusím se naučit dělat workshop dneska. Nebudeme o toho sice jako nic vyrábět, ale budeme si o tom povídat. Protože i vy můžete mít dneska spoustu zajímavých odborných otázek a poptávek, které můžeme tady třeba i na místě vyřešit. Takže já budu ta hlavní osa, moderátor, a budu si zvát různý osoby k tomu, aby mi pomohly, nebo mi udělali jakousi oponenturu v tom, co říkám, ale vy to nedělejte. Oponentura je dovolená jen tady. Tak, dobře, pojďme se podívat tady na dva obrázky. Jsou to vlastně obrázky tady z těch takových publikací. Je to ukázka papírů, takových výběrů a k tomu nějaké povídání. Ale nicméně uvnitř jsou právě ty inkriminované tisky a je tu napsána celá řada důležitých informací. Teď nemám brýle, tak já si tady budu ukazovat prstem. Tak, je tady třeba médium 320%. Nevím, jestli to je steak, nebo co to má být, takže si řekneme, co to je. A k čemu to tak jako může být. Pak je tady kompenzační křivka podle Fogra 51. Taky bychom si měli říct. Pak je tady FM 20 mikronů. Takže tady několik takových jako důležitých jako odborných detailů, který my budeme rozkrývat. A proto vlastně ty části, o kterých si budeme povídat, tak vždycky tady společně s Janou, to už mi dá, já takhle zkrátím. Takže s Jankou zkusíme vždycky dát takovou otázku, ona naznačí hlavní směr a já ho tam pěkně jako nasázím s těmi odbornými informacemi. Jo? A pak zase to zkusí Štěpán a takhle se budeme střídat. Takže je to takhle v pohodě? Tak první otázka. Co to jsou gramáže? Tak z mýho pohledu gramáž je dlouho diskutované téma, hodně lidí ho používá, někdo si ho kdy machruje, ale ono to není tak úplně ideální, nejvíc s tím machrují dodavatelé digitálních tiskových strojů, ty s tím machrují úplně nejvíc, protože jak rostl zájem o digitální tiskové stroje, tak všichni machrovali a už umím 150, a už umím 350, a už umím 400 a tam se jakoby všichni zasekli. A teď jako machrujou s tím, že podle volumenu a podle síly vlastně umí taky ještě něco víc. U offsetu
není limitu v podstatě pro nás, pro grafické papíry. Tak pojďme nějaký příspěvek do gramáže. Janka? Pojďme takhle sem, ale ke mně, protože budeme v záběru. Tak pro mě je taky potěšení, že můžu tady s vámi pěkně. Děkujem za slovo. Takže gramáže. Gramáž je základný technický parametr papíra, který je uvedený v technickom liste naozaj na prvom riadku. A voľba správnej gramáže výrazne ovplyvňuje vizuálny výsledok celého tlačeného materiálu. Keď hovoríme o gramážach, sú udávané v gramoch na meter štvorcový a takisto gramáž sa označuje aj termínom plošná hmotnosť. Čo ale by som chcela spomenúť rovno spolu s gramážou sú ďalšie dva parametre, a to je volumen a hrúbka, alebo po česky tloušťka. Nakoľko pri výbere papiera alebo gramáže sa musí zohľadniť, aký volumen má ten papier. Pokiaľ si vyberete papier s vyšším volumenom, ano, tak viete použiť nižšiu gramáž. Nakoľko papier s vyšším volumenom je hrubší, má v sebe viacej vzduchu, je objemnejší, tie publikácie sú hrubšie na pohľad. A vtedy viete vlastne substituovať vyššiu gramáž nižšou gramážou s vyšším volumenom. Dobře, takže dôležitá informácia, když papír, tak gramáž. Děláte to takhle všichni, předpokládám. Kdo nedělá něco z gramáží papíru? Zajímá to všechny. Tak, pojďme nějaký příklad a já pak a budu pokračovat. My jsme tu dali taky příklad z praxe. V čase, keď se tlačili knížky Harryho Pottera na celom světě, tak dvě vydavatelstva, jedno švédské, jedno německé, tlačilo tu istú knížku. A to švédské si zvolilo papír 100-gramový vo volumene 1:3. A to německé tu istú knihu tlačilo na 80-gramový papír vo volumene 1:8. A výsledok bol, že ten papier, kde bol použitá vyššia gramáž, tá knižka bola vo finále užšia a ťažšia. Slabší a težší. Drobný překlad. A tá druhá, kde bola použitá sice nižšia gramáž, ale vyšší volumen, bolo o 0,5 cm hrubšia a viac ako 210 gramov ľahšia. Čiže ten volumen je naozaj veľmi dôležitý parameter, ktorý musíte zohľadňovať pre vlastne výbere papiera a gramáže. Dá sa s tým pracovať aj čo sa týka napríklad direct mailingu, kedy sú určité váhové hranice na poštové, poštovné a tým pádom viete znižiť aj náklady zákazníkovi. Takže... Dobře. Niekto nejaká konkrétna otázka teď na začátek hned? Nemá. Doplním ja. Takže s tým ďakujem. Tak já bych řekl, že s gramáží máme různé zkušenosti. Teď přesně nevím, proč mi to... Máme různé zkušenosti. Když třeba gramáž objednáte, tak kromě toho, co jsme si tady řekli, kromě třeba té tloušťky, tak je důležitá přesně ta váhová nebo ta hmotnost. Když pak ladíte několik třeba 10 000 nějakých výtisků, nebo třeba uděláte kalendář, který má 300 gramů nebo 400 gramů, jeden list, má to 14 stránek, je to v B2 nebo B1, a chcete si to přivést kombikem a máte třeba uděláno 100 kalendářů, tak kombik s předním náhonem potom nebude vůbec jako pojíždět, protože bude sedět na prdeli. Tak jenom tím si říct, že potřeba i takovouhle drobnost, když se dneska odvíst malou nákladovou zakázku, jako 100 kalendářů o 14 stránkách, B2, kdy gramáž je 400 gramů, tak prostě to neodvezete. Bylo by to minimálně porušení technických dovedností toho auta. Takže tím jenom říct, že prostě gramáž má svoje důležité umístění. Kde jste narazili na nějakou překážku při nějaké vaší tvorbě s gramáží? Máte někdo nějakou zkušenost? Nemáte zkušenost? Já mám zkušenost. Tak... No má, tak pojďme. Jak to vyjde finančně? Samozřejmě důležitý je moment, co je pro vás jakoby primární. Když chcete prodávat knížku za 350 korun, tak je potřeba, aby byla tlustá.
Takže potom nekoukáte úplně na váhu toho papíru, protože bude tlustá a ta užitná hodnota pro toho čtenáře je velká kniha za velký peníze. Když dáte menší gramáž, když dáte ten volumen menší a má tu tloušťku 40 mm, nechce se jít na 350, ale třeba 230, protože je slabá. Co by si to dával ty prachy? Takže je to jenom jakoby poměr. Nevím, jestli tady třeba kolega z Europapíru dovede říct, jestli ta gramáž je zásadně rozhodujícím parametrem, tak zásadním, že třeba když máte 300 anebo 400, tak je to 30% rozdílu cenovýho. Pak jste to myslela? No. Tak já teda ještě jednou se chtěl pozdravit až u svého slajdu, ale tak dobrý večer, teď už tělen k vám. Určitě ta gramáž je poměrně značný parametr u výběru nějakého materiálu. Dalo by se říct, že čím těžší materiál, tak ta cena půjde samozřejmě nahoru. Ale neodpovídáte na otázku. Otázka zněla, jestli když vezmu 300 a 400, jestli tam ten nárůst cen třeba bude o 30% nebo o 40%. O 30 a 40% asi tuším, že ne, ale až tak razantní by neměl být. To je budoucí politik. Jo? Děkuji vám za odpověď. Otázka byla jasná a dvakrát položená, dvakrát nezodpovězená. Přibližně, cirka, globále. Budeme částečně na východ přes západ. Tak, berte to jenom jako... Jako pozbuzení. Takže gramáž je třeba důležitý parametr při digitálním tisku. Já jsem příznivec od roku 95 digitálního tisku, jsem tím až postižený, takže samozřejmě se nedostávám k zakázkám, které jsou offsetové, takže ty digitálisto běžte k digitálu. Ale samozřejmě jistý komplikace tam jsou, když zvolíte 300 gramáž a ten papír má opravdu větší tloušťku, projde tím strojem, ale vznikají tam různé efekty, se kterými nikdo moc nepočítá. Ten papír tam má svoji tuhost a on při nějakým třeba oboustranným tisku může na konci mít rozostřený tisk, protože ta mechanika to neuklidní. Takže když máte plné využití nějaké SRA trojky při nějakém digitálním tisku a strčíte tam takovýhle papír, který sice technické parametry k papíru z pohledu gramáže a technické parametry stroje jsou v pořádku, ale jestliže ten papír je tuší a zvolíte oboustranný tisk, může se vám stát, že každý pátý, každý šestý nebo taky každý druhý výtisk nemusí mít ten výtisk na konci úplně jako správný. To bohužel je takováhle vlastnost. Takže čím řekněme levnější produkční barevný laserový tiskový stroj, tak samozřejmě může nastat jakoby problém. Čím jdete do spolehlivějších, vyšších cenových kategorií digitálních strojů, jako je Xerox iGen 5 nebo HP Indigo 7600 a 7900, tak je to pořádku, tam ten problém není, ale u těch nižších kategorií strojů by tě cena zajímavá, třeba i pro vás, tak může nastat ten problém. Takže tady třeba ta gramáž je problém, který nastává. U těchto gramáží taky musíte počítat s tím, že v digitálním stroji vzniká větší zahřívání. Takže čím víc ta gramáž projíždí tím strojem a děláte třeba, nevím, 500 kusů najednou, tak se vám taky může stát, že ne každý kus bude stejný. Protože ten stroj se tak zahřeje, ty zapekací jednotce, kde ten toner se přichycí na ten grafický papír, tak se tak rozehřeje, že ta krusta je potom velmi citlivá a stačí to říznout nebo jen jemně nahnout a popraská vám to úplně všechno. Nebo je nestabilní ten tisk. Takže dejte si pozor na to, jak s grafickým papírem pracujete, třeba v plnobarevném tisku nebo v plných plochách, kdy překrýváte plné barvy přes sebe. Mohlo by vám to způsobit jakoby tragédii v té produkční části. Takže to je upozornění třeba při digitálním elektrofotografickém tisku na SRA 3 formát. Takže to je k gramáži. Tak pojďme dál. Teď se dostávám do takového rozpovídání, o čem to vlastně je a kde jsme. Jsme tady. To je, vidíte, středobod světa. Tady jsme, to my máme rádi. Vy vlastně taky. Pokud nepochopíme tady ten metrix, který kolem toho běhá a nepochopíme souvislosti grafických papírů nebo obecně tisku a vašeho původního záměru, který nemusí být při tomto naplněn, tak se potážeme samozřejmě u zákazníka se zlou. Proto říkám, je to středobod a my si musíme věci kolem upravovat tak, aby všichni poslouchali, protože my jsme ti, kdo děláme právě tu komunikaci a tu barevnou. Pojďme se podívat, jak to s tou je. To je to promrskávání slovíček z poslední látky.
Takže víme, proč tiskneme cmykem? Cmyk? Víme to všichni? Jste si fakt jistý? Má někdo pochybnosti o své definici? Dobře. Jeden grafik ve střední škole, čtvrťák, mi říkal, pěkně se to povídal, pane Novotný, a mě to úplně, já to opravdu nepotřebuju. Já pustím Photoshop, vemu fotku, otevřu a udělám tadyhle nahoře, čekejte, soubor, jo, tady obraz, převod, RGB cvik. To je všechno, co potřebuji vědět. Takže moje tříhodinové monology jsou zbytečné, proto se radši ptám, jestli opravdu jsme si jistí, že víme, co... Dobře, tak to víme. Kdyby někdo nevěděl, co tam bylo před chvílí, tak v podstatě ten obrázek má ještě svoje souvislosti, protože právě, a to se zeptám, kdybychom nepotřebovali tenhle ten kanál, kdybychom ho tak nepotřebovali, potřebujeme ho vůbec? Potřebujeme? Kdo si myslí, že ho nepotřebujeme? Kdo by chtěl ušetřit? No ono to není jen tak, připravit takovouhle věž, to stojí třeba, nevím, 1000 korun k tisku, jo? Dá tam tu desku, nalej tam tu barvu, spotřebovat barvu, a to máte. Lopata, písek, vápno a tak dále. Takže to všechno tam je, černo potřebujeme a blížíme se k tomu GCR-ku, jo? Za chvilku to přijde. Takže to je ten náš cmyk, takhle když to tam dá a potisne se ten papír jednotlivýma těma barvičkama, vzniká krásný obrázek. Takže to nám bylo jasné. Stejně to je samozřejmě záležitost i tohoto stroje. Jaký pak stroj to je? Teď já nemyslím značku, jako principem. Je to stroj digitální, super. Takže to byl offsetový a to byl digitální. Tak a ta druhá část, kterou jsme tam měli, tak se trošku bavila o tom, že tiskneme teda 4 barvama, tiskneme různými tiskovými technologiemi. Byl tady teda stroj konvenční, nejoblíbenější offsetový. Jak jsem říkal, může být konvenční s konvenčními barvami, který uschne oxidací, anebo takzvaný UE, offsetový stroj, který používá k zasychání těch barev UE světlo. Ono to má, to moje opakování tady tuto chvíli, to znamená, že to říkám podruhé, nějaký svůj význam, protože se k tomu právě dostaneme při tisku a potisku těch grafických papírů, protože právě ta technologie nám zcela zásadně může pomoct ve zkvalitnění kresby a sytosti toho obrazu i na nenatírané papíry. Půjdeme dál. Tak když se bavíme o grafických papírech a o tisku na ně, tak si musíme taky říct, jak by se nám některé barevné obrazy více líbily. To znamená, tiskneme různými typy tiskových puntíků, nebo tiskových bodů, když tomu tak řeknu neodborně. Prosím pak to vystřihnout. Takže tiskneme různými rastrovými body, nebo různou sítí tiskovou. A já se vás zeptám, kdo z vás tiskne frekvenčně modulovaným rastrem? Frekvenčně? Jsem si to myslel, nevadí. Víte o někom, kdo tady nabízí frekvenčně modulovaný tisk v Praze? Kde? Každá offsetovka. Není to každá offsetovka. Dobře. Když se na to podíváte, tak na první pohled vidíte, to je takzvaný AM screening, to jsou klasické body s nějakou hustotou sítě, jsou kruhové, eliptické, čárové a tak dále, tak dále. Často na ně tisknete a mnohdy je vidíte na novinách a časopisech a používá, a řeklo by se, že se používají možná v 80% tisku. A můžou se tisknout jak offsetem, tak i digitálně. Jak digitálně laserově, ale ne inkoustem. Když tiskneme inkoustem, nebo u některých offsetových strojů a u některých elektrofotografických strojů se používá stochastický rastr. Takže jestli někdo děláte třeba reklamu pro nějaký časopis, který se tiskne v Europrintu, tak Europrint tiskne stochasticky na rotačkách. Takže všechny takový ty zeny, nebo takový ty vkládky, teď nevím, jak se to jmenuje, do E15-ky, všechny ty lifestyleové časopisy, co dělá Europrint, všechny jsou stochastickým rastrem. Přešli na ně před nějakými 4 lety a jsou s tím úspěšní a nikdo se nechce zpátky vracet k žádnému autotypickému rastru. Tak kdybyste chtěli vylepšit některé věci opravdu dokonale
v offsetovém tisku nebo i v laserovém tisku, tak je potřeba se s tiskárnou domluvit. A nebo si opravdu zjistit, jestli tiskne stochasticky. Je to důležitý moment. U ingoustového tisku to tak neplatí. U ingoustového tisku je všechno stochasticky. Takže všechny ty ingoustové fotografické tisky, všechny ty billboardy a všechny ty, to je jenom stochastika. Tak je potřeba se v tom maličko poučit, má to vždycky něco k sobě. Když budete dělat například tisk nějakých katalog nějakých hodinek, nebo nějakých parfémů, nebo nějakých šperků a budete s ním do offsetové tiskárny, vyžádejte si stochastický raster. Bude to super krásný, bude to krásný. Bude to úplně vymazlený. Protože tím autotypickým rastrem to bude kontrastní, ale některé detaily se ztratí. Takže když budete dělat designové věci, tak stochastika. Naopak, když budete dělat nějakou výroční zprávu, tak to si teď to autotypí, ty grafy a to všechno to v tom vypadá super. Jo? Takže dejte si na to pozor, ptejte se, je to o komunikaci s tiskárnama dneska. Vemte si, že tiskárna i offsetová dneska má nejen offsetový stroj, ale má další dvě nebo tři techniky a technologie, pomocí kterých vlastně tu vaši kampaň barevnou, kterou děláte, vlastně reprodukuje. Tak jsme to pochopili trošku? Super. Protože právě ty vzorníčky nebo ty ukázky, my jsme to poslali už? My jsme to? Takže teď vám tady kolegové pošlou takovýhle ukázky. Jeden je teda Munken a jeden je Arctic. A uvnitř si nalistujte. Tady vidíte ty gramáže a ty barvičky. A tady uvnitř uvidíte takový tisky. Takovýhle. A přečtěte si tady vevnitř. Jo, tady to jsou oni. Ty jsem tam měl před chvilkou naskenovaný. A schválně si všimněte. Tady je napsáno těch 20 mikronů. To je právě ten stochastický rastr. Tak všechny ty obrázky, co tady jsou, tak jsou stochasticky. 20 mikronů je malý bod, pomocí kterého se vlastně ten barevný tón tam vytvoří. Pak tam je... Co tam ještě? Takže, a je tam FM. Takže ta FM 20 mikronů. FM je frekvenčně modulovaný rastr, takzvaná stochastická tisková síť. A pak je tam těch 20 mikronů a to je velikost toho puntíku, který tam je jakoby vytvořen. Tak, když nám zbyde čas, tak já vám to pak mikroskopem ještě promítnu, abyste viděli, jak to je. Takže to je část, kdy se bavíme vlastně o tom, jakým tiskovým rastrem bude tiskárna tisknout, aby grafika vypadala perfektně. Takže máme k dispozici toto rastrování. Každá offsetová tiskárna může svítit stochasticky a autotypicky. Každý digitální tiskový stroj má u sebe autotypy i stochastiku. Má jich tam několik. Je potřeba se dohodnout, jestli se právě na některý typ zajímavého grafického papíru nezvolit takovýhle typ rastru. Samozřejmě je potřeba, aby to ta obsluha věděla a aby ten zákazník s tím spočítal. Samozřejmě musíte taky počítat s tím, že se vám chvilku bude věnovat a třeba to bude o něco dražší. Ale ten výsledek, ten stojí za to. Takže doporučuji se tomu trošku věnovat a zabývat se i tímhle typem reprodukce obrazu. Tak. Co je důležitý si říct u nenatíraných papírů? Bavíme se především třeba o Munkenu jako o nenatíraném papíru. Je to velmi na pohled příjemný, na omak taktéž příjemný materiál, dělá jako dobrou pohodu. A nicméně musíme si říct, že kdybychom na něj připravovali obrázky standardním způsobem, nebo tiskárna nevěděla, co s těmi obrázky má dělat, nebo neuměla zvládnout barevnost připravit pro ten tisk, tak by ta celá ta vaše práce dopadla jakoby špatně. Znamená, kdybychom neupravovali obrázky a neupravovali pro konkrétní typ vlastně papíru, tak by naše výstupy opravdu nemusely dopadnout dobře. Byste dobře věděli, já jsem se vás zeptal, co to je cmyk a vy jste mi odpovídali, že je to tak správně, že jste tady správně, že cmykem je potřeba tisknout. Ono by se nemuselo tisknout cmykem. Stačily by nám které barvičky, abychom dosáhli soutisku všech barev, které potřebujeme v ideálním světě. Je to cyan, magenta a yellow. Je to základní věc. Když potřebujeme černou, tak ji potřebujeme právě v okamžiku, kdy se rozhodujeme,
kolika barvami budeme konkrétní barevný tón jakoby kreslit. Takže kdybychom měli ideální stav, tiskli bychom 100 cyanu, 100 magenty, 100 žluté a vznikla by nám ideální černa. V klasickém offsetovém tisku to takhle samozřejmě nelze, protože ty barvy na sebe neulpívají tak dobře, mazaly by se při dalším zpracování, špatně by schly, takže by se obtahovaly při skládání papíru a při uplatňování těch věcí, měly by špatnou odolnost na otěr. Takže vlastně my nahrazujeme z těch barev CMY, z těch tří barev, odebíráme nějakou část těch barviček, které by nám v tom soutisku dávaly prostě odstín šedé. Ty nahradíme černou a vlastně snížíme tím podíl těch barev, kterých nám dělají ten barevný tón, a snížíme jejich množství, který se nám potiskuje na ten arch. Tím snížíme právě ty náchylnosti na to. To znamená, dalo by se říct, že GCR je o tolik silnější, jak je méně kvalitní papír. Takže tiskneme-li na nějaký natíraný glossy papír nebo na nějakou natíranou matnou křídu, tak samozřejmě si můžeme dovolit to GCR udělat velmi citlivě. Nějakých 380% třeba. To je maximální soutěž těch barevných tónů. Jestliže budeme na nenatíraný papír a budeme níž a níž, tak samozřejmě se dostaneme při nějakém poměru opravdu 80-gramového papíru nenatíraného na nějaký třeba 280% toho pokrytí. Kdybychom měli víc, tak se nám ten papír tam rozteče, zatáhnou se nám stíny, ztratí se kresba a ten barevný tón je prostě úplně ztracen. Takže proč tady o tom mluvím? Hraje si někdo s tímhletím poměrem? Děláte s tím sami nějaké věci ve Photoshopu nebo připravujete si svůj vlastní? Moment, poprosím, Filipe. Já jsem říkal, to udělám workshop, takže já vás víc zaměstnám. Tenhle pán v brýlích. Omlouvám se, můžete mu to podat, prosím. Jaká je vaše zkušenost s tím, co jsem ti řekl? To znamená, No, připravuju podle toho, na jaký papír, podle jakého profilu, s jakým profilem papíru pracuju. Přesně. Myslíte ICC profil? No, jako třeba, já nevím, buď to 280 třeba na natíraný papír, anebo 320 na natíraný. A tohle, co si dělám náhledy ve Photoshopu i v InDesignu, protože mám furt přelet o trošku nějakým výsledku. Dobře, v pořádku, správný přístup. Ještě někdo má nějakou zkušenost, jak si myslí, že to používá? Tak vrátím mikrofon. Řekl tady jednu důležitou věc. Používáte ICC profil. Všichni jste říkali, že víte, co je ICC profil. Je to tak? Někdo neví? Všichni ví. To jsme o tři roky hodně posunuli. To musím říct, že tady je to super. Takže to jsme se hodně vybavili. Ono to bez profilu v podstatě nejde dneska. Pustíte počítač a ICC profil je tam. To znamená ta informace o tom, co to vaše zařízení, ať už je to zobrazovač, tím myslím monitor, nebo nějaké tiskové zařízení, tak samozřejmě má nějakou schopnost barvy zobrazovat nebo taky reprodukovat a z toho my vycházíme. Takže ICC profily známe. Známe taky a víme, že už jsou součástí dneska všech aplikací, které v grafice používáme. Ať v Quarku, nebo v InDesignu, nebo ve Photoshopu, v Illustratoru. Je otázka, který z nich použít. Tak v současné době je potřeba si říct, že existuje jistý přístup k změnám, které nastaly. To znamená, v letošním roce celá řada tiskových provozů a tiskáren vlastně přešla na nový standard v protisk a přešla na standard Fogra 51. Kdo z vás používá ten standard? Ruku nahoru. To je málo. Studenti. Dřív to byl to tiskový standard, který se jmenoval Fogra 39. To jsou ty ostatní. No, přesně to jsem se domníval, že se stalo. Dobře. Ten standard vychází z nové normy, nebo přepracované normy ISO 12472 z roku 2013.
Trvalo nám 4 roky, než tiskárny dospěly k vyzrálosti a proměnili svoje standardy a přešli z tohoto standardu na tento standard. Jmenuje se ten standard v prostředí na našich počítačů se vlastně jmenuje tento standard ICC profil. Dalo by se říct, že v tomto ICC profilu je zakódovaná vlastnost této normy, to znamená kvality tisku offsetových tiskových strojů a jmenuje se PSO Coated, myslím, že verze 3. Je to tak správně? Petře, je to tak správně. Petr Lozán, náš kolega, spoluautor tady knížky, kterou dneska někteří z vás dostanete, říká, že je to správně, tak je to správně. Tak, v tom profilu je zakódováno, že jestliže tiskárna rozumí tomu standardu, tak tiskne na většinou natírané papíry, to znamená křída lesk, křída mat, tiskne nějakou kvalitou, tiskne nějakými body, tiskne s nějakými nárůsty tiskového bodu, tiskne s nějakou kvalitu nánosu těch tiskových barev YK a splňuje tedy reprodukci barev tak, jak vy očekáváte, když pracujete v tomto standardu. Nicméně tvůrce tohohle ICC profilu zakódoval právě do tohohle ICC profilu takzvaný GCR Gray Component Replacement, myslím, bych to nesplet, kde je zakódováno 300% maximálního pokrytí barvou. A to je jakoby zásadní jakoby věc, která nám jakoby hodně pomáhá, protože ten standard se hodně vylepšil, hodně pomohl barevné kresbě, ale současně je takový trošku bezpečnější právě v tom překryvu lesklá křída, matná křída. Nejde až úplně na tu hranu, to znamená, ten tiskař se nemusí bát, že se mu začne jakoby hodně zalévat, protože si ty věci generování jednotlivých tónů odehrávají podle právě toho kódu. Tady to krytí bylo, myslím, 330%. Tak. Takže přijdete domů, nahodíte InDesign, nahodíte Photoshop, nahodíte Illustrator, nahodíte InDesign, všechno si to nastavíte na tohle nastavení, uložíte si to jako set a pak ve všech aplikacích se vám to bude nastavovat správně. Pokud ne, tak se tam objeví takový ten vyčnělej, jeden takový ten koláč, takhle vyřízlej, takový ten, tak ten se vám tam objeví. Takže takhle to uděláte. Proč to tak uděláte? Protože vám garantuju, že možná už 75% tiskáren České republice, offsetových tiskáren, je nakalibrovaná, má nakalibrovaný to workflow těch tiskových, offsetových, těch komerčních tiskárnách s offsetovými stroji právě na tenhle standard. Takže nezapomeňte na to, udělejte to. A pak, až budete zadávat, tak se na ty stránky podívejte. A tiskárna tam má většinou napsáno, jak se máte chovat k jejich přechodu na ten standard. Pokud to nechcete dělat, a chcete to dělat takhle, to znamená tak, jak to máte nastavené, všechno nakalibrované, tak to klidně dělejte takhle, ale do té objednávky nebo do toho mailu musíte napsat, že tam ty data posíláte v tomhletom cmiku. Jestli to neděláte, můžete si zahrávat s nějakým problémem. Tak. Tím citace a definice. Někdo nějaká otázka? Může tamhle pán, který začíná? Já se jenom chci teda zeptat, PSO Coated V3 je náhrada původního ISO Coated V2300? Přesně tak. Jo? Já bych se chtěl zeptat na Fogru 52. To je na nenatírané papíry. Tak platí jakoby stejná varianta, akorát je to PSO Uncoated. Verze 3. A tady teda nevím, Petře, 280? To teda úplně nevím. Já si myslím, že tam je 280, jo? Myslím, že tam je 280. Tabulku jsem připravil, nedal jsem myslím. Jinak samozřejmě platí nějaké... kdo máte starší jakoby aplikace, máte ještě krabicový InDesign nebo krabicový, já nevím, co to byla, CS6, máte k dispozici, tak tyhle ty ICC profily se dají stáhnout na etsy.org v
etsy.org. Jo. Org. A tam jsou ke stažení. Jo? Je to vlastně stránka, která se věnuje pouze této problematice. Tam je celá řada různých tabulek a z downloadů. Přijďte si na to pozor. By potřeba si stáhnout ty správný, takhle se jmenujou. Ty, co mají již nový, já nevím, macOS 11 nebo Windows 10 a mají aktuální aplikace, třeba FWB v cloudu, tak automaticky se ty věci dají jakoby postahovat s tím. Kdo je nemá, tak si to musíte stáhnout na těch stránkách. Jo? A ještě dotaz. Tiskárna nepozná, v jakým profilu jsem jim dal PDF, když jim to nenapíšu mailem? Když odevzdáte PDF X1A, tak se může stát, že to fakt nepozná, protože mnohdy to tam někdo nedá. Protože některá tiskárna dokonce chce, aby tam nebyl vůbec žádná informace o ICS profilu. Musíme respektovat některé pravidla, které v té automatizaci toho workflow v té tiskárně jsou. Některá tiskárna zpracovává až 100 zakázek za den. Nemůže každou, tím standardem nemůže prověřit všechny ty věci pro každého individuálně. Není to úplně možný. Takže já doporučuji se naučit nějaký svůj standard a ten komunikovat. Standard znamená, že v rámci ty komunikace posílám ty informace. Správně by v PDF X1A měl být vložený ten profil. Správně v PDF X4 by u všech objektů měly být ty profily. Ale nemusí to u některých tiskových produkčních center být obvyklé. Takže dopředu čtěte jejich stránky nebo komunikujte přímo s přepres oddělením. Zvlášť při opakovaných zakázkách. Doporučuju to. Každá objednávka má 14 bodů, na které nesmíte zapomenout. 14 prostě důležitých informací, které zadáváte při zadávání zakázky. Ne, aby někdo posílal PDF a říkal jako posledně, to nefunguje. Potřeba vyplnit ten a opravdu napsat tam přesně, co to jako má být, jaký gramáže, jaký papír, jak se zachovat k tomu, co tam posílám. Protože opravdu jednou můžete poslat PDF X1A, protože je to super, je to klasický cmyk, ale jednou budete poslat PDF X4 s RGB datama a ta tiskárna by to měla vědět. Jo? Takže takhle. Teď se bavíme o cmyku, protože ty data, které jsou vytištěné tady, jsou cmykový a jsou tam napsané standardy. Právě, že tam byl napsaný standard FOGRA 51 a FOGRA 52. Tak to už jsme rozklíčovali další materiál. K tomu GCR-ku se v podstatě nemusíme vracet. Já ho tady vysvětluji jen proto, abyste věděli, co znamená u těch ICC profilů takové poznámky. U FOGRY 39 existuje víc těch profilů. Jsou různé odborné stránky, kde si firmy vytvářely barevný rozsah stejný gamut, ale ty přetisky, ty total limity jsou povoleny jiné na různé typy různých aplikací. Takže koukal jsem třeba na tiskárnu Finidr, tam má dokonce udělaný má uložený sety pro InDesign. Když zadáváte knížku, tak tam má dokonce napsáno, teď zadávám knížku tu a tu, je to FM raster. Zadávám knížku, je to AM raster. Zadávám obálku s potiskem FM rastru pro tuto knížku a má tam přesně napsaný set. Takže i ty tiskárny tomu jdou dopředu a pomáhají vám jasně nastavovat třeba i vaše designy a vaše rozhraní tak, aby to fungovalo. GCR prostě znamená, že jestliže někam pošlete 380% a někde si stáhnete profil, který má 380% a pošlete ho na nenatíraný papíry, nedopadne to dobře. Nedopadne. Budou tam nějaký barevný flíčky, bude to všechno jako zatažené, jako temná hmla zatím. Takže to nedělejte, je potřeba se tomu přizpůsobit a dělat to tak, jak se to dělat má. Noviny a věci pro noviny, uncouted 280% víc nedáme. Tak prostě berte to teď jenom jako informaci, že to existuje. Existuje to a u těch profilů to je napsané. Souvisí to s tím, jak silně se generuje černá. Ostatně to se může tak na začátek. No, ale to by zase nebylo tak zajímavý. Kde se to všechno odehrává, tak samozřejmě všechny ty věci, to znamená rastry a takový ty různý výpočty se odehrávají na takzvaném RIPu. A teď pěkně pozor, dejme si jakoby důležitou informaci o tom, že já to teď napíšu, jo? Zkusíme to udělat takhle. Teď je to malá improvizace. Grafické papíry. A uděláme si příklad offset. Zkusme spolupracovat, jo? Takže připravím si obrázky. Máme připravený Photoshopu.
mám rozdělené činnosti, kdo retušuje, připravuje obrázky, dělám to Fugra 39 nebo Fugra 51. Už víme, co to je. Všichni? Víme. To je to PSO verze 3 a tady je to verze 2. Tak. Udělám ty obrázky, dáme to layoutu a udělám z toho PDF. Když dělám často pro offsetovou tiskárnu, tak nejčastěji dělám jaké PDF? Tiskový PDF, to jsem... překladu je to PDFX 1D, zakódováno je to tiskové produkční PDF pro offsetový tisk. Takže všechny objekty jsou ve cmiku. Jo? Tak, takže vlastně všechny objekty jsou takto a je to takto. Všechno v pořádku. Tento tiskárna to přijme. Použije zařízení CTP, to už taky víme. Je to digitální zařízení, které vytvoří jaksi virtuální obraz na tiskové desce a ta se vloží do stroje. A co se stane s tím strojem? Tady nám podejde papír a ten se vytiskne. Tady vznikne ten obraz. Jo? Co musí dělat tiskař v podstatě? Tiskař dodržuje přesně tu normu a ten standard, který tu je. To znamená, on vlastně to, co jste připravili a viděli na těch monitorech, tak přesně ty barvy namíchá, přesně zkontroluje, jestli tam ty bodíky se dělají tak, jak jste očekávali a vytiskne vám obraz. Takže všechny ty zařízení vlastně dělají práci jednak jedné a vytiskne se krásný obrázek. Takže to je offset. A pak je B. A B je digitál. Digitál udělá to, že přijme od vás ty data, to znamená tadyhle to, a strčí to do toho RIPu. On tohle to má taky RIP, to se nebojte, to má. Ale tenhle ten RIP má ještě jednu významnou vlastnost. On si pro toto zařízení je schopen vytvořit, buď to pracuje jako offsetový stroj, že je ten stroj za malý a, nakalibrován stejně jako ta Fugra 51, na všechny materiály, které jsem tu zmiňoval, to znamená lesklou křídu, matnou natíranou křídu, natírané materiály, tak, jak prostě ten stroj umí. Takže ho nakalibruji úplně stejně jako ten offsetový stroj. Offset je digitál. A tisknu ve stejném módu. Dostanu data, vím, jaký pošlu, projde to tím strojem. Ale pak můžu tisknout na různé jiné grafické papíry, když jsme u toho. A teď je ta otázka, která vlastně může hrát důležitou roli v tom rozhodování, co s těmi grafickými papíry jsem schopen udělat. To znamená, faktem je, že offsetový stroj, když dostane grafický papír větší gramáže, významně nažloutlý, tak ho nikdy neskalibruje na ten standard. Nikdy. A začíná jako jedna velká improvizace. Kdybyste si měli vytvořit profil tiskového stroje, tak je to třeba půl dne nebo den práce na jeden papír. Než se vytvoří ICC profil na ten konkrétní papír. U tohohle řešení je to otázka třeba 20 minut. Nebo jenom 15, když je tiskař zkušený. Takže přijde vám grafický papír, přijde vám kartony, přijdou v SRA3, z kartonu se řeže SRA3, říká se tomu karton, když přijde z velkou obchodu k vám, řeže se to na menší archy. Jak se to říká? Ne. Myslím tím, jak se říká tomu, když to přijde z velkou výroby v té roli, tak vy to z toho pak děláte ty SRA3, takže to přijde v rysu. Odborný výraz rys. A ten se nařeže na ty SRA3. Tam to známe my. Tak vlastně, vy si tady můžete nakalibrovat ten papír na maximální možnou hranici toho tiskového stroje, uděláte z toho ICC profil, vezmete ty vaše data, tady je to v tom RIPu, to znamená, tady máte tu Fogru 51 a vy tady v tom RIPu převedete úplně jednoduše všechny ty barvy do ICC profilu toho grafického papíru, GR papír. Takže tady to trvá den, stojí to ranec peněz. To bude stát
15-20 tisíc vytvořit jako IC profil na materiálu, na odstávce stroje. Hodina velkého produkčního stroje stojí skutečně třeba 20 tisíc korun. Jenom hodina toho provozu. Takže by to stalo ještě víc. Tak to bude 8x2, to je 60 tisíc. A tu máte ještě tu práci těch lidí kolem hroznýho času. Takže tady profil nevytvořím, můžu jenom lehce simulovat nárůst tiskového bodu, ale z barevnosti nic nenadělám. Takže tady mám trošku problém, že pro některé typy grafických papíru nemůžu reprodukovat v maximální barevné schodě. Můžu se o to jenom opravdu pokusit. Pokud ale tiskárna dlouhodobě bude zpracovávat nějaké typy grafických papírů a bude to její primární výhoda, potom se tiskárně vyplatí nakalibrovat to a říct, umím na 6 munkenů perfektně tisknout co největší barevné schodě z Fokru 51. Všechno bude správně nakalibrované, nastavené a tady na tom ripu udělám ty barevné změny, takzvanou cmyk-cmyk konverzi. Tady mi to trvá 20 minut a můžu hned zpracovávat arch. Zničím 3 archy nebo 4 archy, tady jich zničím třeba 200 nebo 300. Takže chtěl bych říct, že proto ta láska k digitálnímu tisku, protože tam je to šup-šup. A máme trošku problém s tím formátem, ale všeho do času. Každým dnem se nám blíží lepší a lepší formát. Takže mám tady překvapení v B2, tiskl se PDF X4, jeden velký krásný kalendář, jednoho z vás bude. Pak ukážu, teď je to ještě brzo. Tak, nějaká zpráva se budou papíru? Máme nějakou zkušenost, máme nějakou tiskárnu, která se specializuje třeba na tisk munkem papíru? Můžeme to zkusit? Je to zapnuté? Je to zapnuté? Finidr je papíren, která využívá munken vo velkom množstve, takže predpokladám, že na to má udělanou kalibraci. Ano, přesně tak. Tak. Takže je to jeden příklad. Firma Finidr, kdo pak tiskne na Finidru? Máme nějaké ruce? Málo. Finidr je velká, jedna z největších komerčních tiskáren se specializací na tisk knih. Jestliže české tiskárny mají v průměru obrat kolem tak 150 až 250 milionů korun, Finidr má skoro miliardu. A to jenom v knížkách. Obrat za rok v tržbách. Tak si chcem jenom říct, že je to významný jakoby podnik, který má opravdu významné dovednosti a jedna z těch dovedností je právě třeba tisk na papír munken. Takže je potřeba tomu věnovat nějakou váhu, protože pokud děláte krásnou knížku, dáte ji do tiskárny nějaké, která nemá s munkenem zkušenosti, poprvé si ho objednala a bude vám tam tisknout nějakou víc obrazovou knihu, takže myslím si, že to nemusí dopadnout úplně dobře. To si je potřeba si samozřejmě říct. Takže dbejte na to, když si budete vypírat opravdu tiskárnu, která by měla vytisknout vaši práci a je to související s barevnou schodou, tak byste si měli vybrat tiskárnu, která tento materiál umí zpracovávat a má na to nakalibrovaný. Proč o tom dělám takový jako teátr? Má někdo o tom ještě? Chtěl bych tomu někdo něco dodat? Víte, co se stane s bodem tiskovým, když upadne na nenatíraný papír nebo novinový papír? Je to jako saják. Přiložíte a vysajete, vypijákujete. Když si to vypijete, tak se to rozteče po tom pijáku. Přesně tak to je. To je problém všech nenatíraných papírů. To je u sebe lepší. Takže nemají tu schopnost ten bod tam krásně jakoby usadit. Jediná technologie, která to dovede zvládnout v offsetovém tisku. Znamená, my jsme se tu chvíli zatím bavili o konvenčním tisku. Která technologie to zastaví, to rozpíjení? Používáte ji někdo z vás? UV barvy. Znamená, je několik komerčních subjektů v České republice, které používají offsetové archové stroje, na které lze tisknout například takzvanými UV barvami. Ty stroje jsou speciálně zkonstruované, protože za každou tu tiskovou věží, za každou, se na tu barvu zasvítí UV lampou, některou z typů UV lamp, a ta dopadající kapka okamžitě stuhne, jako když ji zmrazíte. Takže ona má šanci se jakoby roztéct. Já to tady se zkusím ukázat tady na světle, myslím, že to uvidíte. Takže tady vidíte ty rozdíly? Zkouška. Tady je to horší, tady je to lepší. Beru lepší obrázek, vydržte.
tady je to. Tady to vidíte všichni? Kdo nevidí, nemůže pracovat v poligrafii. Dobře? Takže vidí všichni? Super. Takže tady nahoře je ten tisk krásně jako křehký salátek. Tož tady je to takové už povadle, tady dole. A teď ten rozdíl. Tady je to daleko, tady je to offsetový tisk s klasickými konvenčními barvami a to, když projede strojem, tak samozřejmě ta barva tam se přitiskne a samozřejmě pracuje chemicky a roztejká se do těch porů toho papíru a samozřejmě výsledkem toho je, že ten obraz není tak kreslený. Jo? Zase se do toho papíru a je prostě takovýhle jakoby matný, ta černá je taková, jak tomu říkáme, prašivá třeba, tomu říkáme u nás. Tady nahoře je to stejný cmyk, akorát je tisknutý pomocí UV barev. To znamená stejný papír, podobný stroj, ale s tím rozdílem, že jakmile ta barva dopadne, tak se na ně posvítí UVčkem a je to na zichr, je to tam jako na tvrdo. Takže proto ta barva se nestačí roztéct a takhle krásně se to tam zapeče, tím ten pigment ty barvy je na povrchu a vytváří nám právě ten, tu skvělou opacitu ty dopadlý barvy. Takže je to vidět? Všichni, já vím, že to vidíte všichni. No, to bylo jasný. Tady to vidíte taky. Ale ještě lépe, ještě lepší. Tak. Takže vám to pošlu, netrhat. A můžete se podívat, jo? Myslím, že to je právě... Kdo by si chtěl počíst, tak ta švédština se blbě luští, ale jinak dobrý. A taky je tam ještě jeden rozdíl. Ten spodní obrázek je AM rastrem a ten vrchní obrázek je frekvenčně modulovaným rastrem. Takže to je ještě vychytávka. Takže my si vlastně můžeme dovolit tisknout na ty natírané papíry UVčkem právě tím, teda tou stochastikou, tím UVčkem, protože ten bod se nám nerozteče a nezatáhnou se nám ty stíny. Takže proto se vytvoří krásná černá, krásný kreslený obraz. Takže těch tiskáren třeba je tady 10, co mají UV tiskové offsetové stroje a dá se u nich tisknout. Ještě má jednu výhodu, že stejný obraz můžete přenést nejen na papír. Takže můžete tam použít ty materiály, které se vlastně v konvenčních offsetových strojích použít nedají. Johano, vás to rád vidím. Přišla. Je schovaná. Já vám pak představím. Teď to je nápověda. Kdo třeba? Tak Integraf, tiskárna Integraf známe. Náchod. Grafiko, tiskárna Opava. A pak tady máme tiskárnu Helbich. Tady pak v Ostravě máme tiskárnu Printo. A tady v Praze marně přemýšlím, kdo zrovna by se tady... A to mě nenapadá. Takže v Praze nevím. V Praze teda upřímně nevím. Kdo z nich by tady mohl mít. Takže bohužel jsou to většinou Moraváci, kteří v rámci dotačních titulů získali velké portfolio zajímavých tiskových strojů, ale umějí s tím. Opravdu s tím umějí. Třeba Grafiko se specializuje, dělal pro Porsche katalog právě na nenatírané papíry. Jen díky tomu, že právě ty detaily krásně vykreslili pomocí toho UV tiskového stroje. Takže je to technologie zajímavá, je potřeba se s tím napasovat. A teď otázka. Co já s tím mám dělat? Vy nic. Připravte si ty data, jako by se nechumelilo. Jenom počítejte, že to bude blíž tomu, co jste si mysleli. To se nám to daří, ty definice dneska. Tak, takže jsme se v tom zorientovali. Máme přístupy, máme možnosti. Viděli jsme, jak to funguje. Někdo je nejistý? S nápověrou vám to pak vysvětlíme. Víte, Johano. Tak, dobře. Tak. Já jsem se tady úplně rozhodil. Tak já se podívám tady zpátky. Takže GCR máme. K čemu se v praxi hodí? Když to ještě jednou shrnu, v praxi se GCR hodí k tomu, že si umím stáhnout správný ICC profil a přesně tomu rozumím. Takže kdyby jako na mě někdo vyskakoval, přesně vím, k čemu to číslo těch 320% tam prostě je, nebo 300%. To je strašně důležitý. Potom je to důležitý v technologii, takže se vás tiskárna zeptá, jaký tam máte GCRko, tak prostě řeknete, máme tam takový, jaký je v tom profilu, je to 300%, protože se použil standard a já očekávám od vás, že mi to vytiskne v tomto standardu. A je po odborné diskuzi, prostě máte pravdu. Jo? Takže jinak to GCRko v podstatě vás se v zásadě teď tuto chvíli netýká. Tak. Fogru 51 jsme pochopili taky. Je to ISO standard, normovaná záležitost, víme, kde to stáhneme. Tady jsme si řekli, že je to tato stránka.
www.etsy.org. Je to tabulka, bohužel musíte odlistovat za tu historii až dolů a tam je ta tabulka, kterou potřebujete. Jo? Jsou tam i takzvané device linky, které se hodí právě pro nastavování RIPů, právě na verzi nátisků nebo separací cmik-cmik, takže operátor RIPu tomu bude určitě rozumět. Tak, tady máme tu, tady jsme si převedli tu moji řeč tady z toho snímku, to znamená, tady máme to CTPko, tady máme ty čtyři separace, tady máme buď to konvenční offsetový stroj, nebo UV offsetový tiskový stroj. A tady máme ty laserovky, které nám jaksi zpříjemňují práci v tom, že třeba grafické papíry umějí krásně zpracovávat. Tak, jak jsme na tom časově? Je 8, skoro. To znamená, že jako... Ajajaj, dobře, to je. To probereme, to, toho my se vůbec nebojíme. Tak, tady to jste vy na tou čáru nahoře, to je všechno váš biznis, to znamená, tady to všechno máte krásně nakalibrovaný, nastavený, ICC profilovaný a už nenátiskujete klasicky, ale jenom na monitoru, protože všichni máte nějaký ISO samokalibrovatelný. Jo, tak na notebooku nepracujeme, prosím pěkně. Nevyplácí se to. Nevyplácí se to. To vám garantuju, to se fakt nevyplácí. Takže nějaký monitor, který vydrží pak i 10 let, je potřeba ho mít k dispozici. Je potřeba kontrolovat ty svoje data, to znamená používat nějaký pitstop ideálně, nebo i Acrobat DC. Je v něm dostatek nástrojů na to, abyste se mohli kontrolovat. A pak samozřejmě předávat data s objednávkou. Kolik má bodů? Kontrolní otázka. Kolik má moje objednávka? Hlásí se někdo? Za knížku to je. Hele, tamhle, mladý, tady. Tak pojďte, tadyhle v tým modrým svetříku. Nebo co to máte? Košile. Tak, tady to všechno je tady, můžete si to nechat podepsat, tady spoluautor, taky Petr Lozán, takže klidně vám může dát pak autorský výtisk. Takže to je dárek pro otrlé a disciplinované. Ví, přihlásí se, v klidu počká a tady učitel vyvolá. Tak. V té tiskárně samozřejmě si na to musíme dávat dneska pozor. Když děláme pro nějakou velkou korporátní firmu, tak si musíme říct, že čím víc používáme různých materiálů, to znamená jak klasických, offsetových materiálů, standardních, nebo nějakých grafických papírů, tak si opravdu musíme dbát na to, aby jsme to s tou tiskárnou řešili včas. Ne, že v tom foforu někam pošlete PDF, pak vám přijde nějaký kupičky výtisků z různých technologií, protože vám komerční tiskárna dneska neříká, na čem to tiskne. Vy to mnohdy ani tož nepoznáte, jestli to bylo na offsetu, nebo jestli to bylo na digitálu. To opravdu nejde ani poznat. Jo? I mistr se utne, když mu dávají nějakou kontrolní otázku, co to asi bylo za výtisk. Nepoznám to. Takže si musíte jenom dávat pozor, že když tam máte nějaký logo nebo nějaký předepsaný barvy, tak je potřeba to včas komunikovat. Nebo si udělat jednu sérii na digitálu, poslat si kontrolní výtisk, nebo tam zajít a probrat to. Jestli mají tu pantonku přeladit do cmiku, nebo jestli to třeba vyřešíte graficky jinak, nebo něco vymyslíte dalšího. Je potřeba to diskutovat. Může se prostě stát, že ty tiskové technologie jsou opravdu různého typu a v tiskárně můžou mít deskový plotr a sjedou vám tam karton na UVčku, pak tadyhle sjedou grafický papír Munken na laseru, ať je to Indigo nebo nějaký jiný práškový tonerový systém. No a zbytek ve velkém počtu vyjedou na offsetu. Pak vám to někde dají dohromady, obálku udělají na laseru a vnitřek udělají na offsetu a ono vám to jako, si to bude hezký poligrafický krásně oříznutý produkt, ale vevnitř ty barvičky nebudou úplně v pořádku. Takže buďte na to důslední, opravdu ty otázky mějte, je potřeba je pokládat nebo se podívat na jejich stránky a opravdu je studovat. Když děláte 20 brožur, jenom těch brožur, tak klidně puste, s tím se nic neděje, když děláte pořád opakovaně třeba noviny nebo nějaký časák, víte, kde to děláte, je to v pohodě. A když děláte nějakou větší kampaň, děláte třeba u více zákazníků, ptejte se, diskutujte, spíš ale ne, diskutujte jak se ví, realisticky, diskutujte o tom, aby ten výsledek váš společný a ty společné peníze, které získáte, vy jako zadavatel a on jako poskytovatel tisku od vás, tak aby byly správně. Aby ten výsledek prostě byl na poprvé. Nepodceňujte to, protože se domnívám, že právě dneska nastává ten okamžik, kdy sice můžeme vidět úplně všechno, jakýkoliv počtech kusů, ale pozor, čím víc budeme po té kreativitě, čím víc budeme po těch materiálech, musíme se
soustředit jenom na firmy, které opravdu mají lidi, kteří tomu rozumějí a dovedou rychle reagovat. Takže takhle, tady to bohužel není pak jenom o ceně. Dobře. Dostáváme se k další části. Jano a Štěpáne, to jsem se podívat. Tak máme tady materiály. Už to doputovalo až tam dozadu někam? Viděli jste všichni? Viděli jste tam ty obrázky? Našli jste, jo? Takže už víte, co je FM, víte, co je 20 mikronů, víte, co je Fogra 51, víte, co je Fogra 52, víte, co je GCR. To všechno už dneska umíte číst. Takže umíme číst my poligrafové a grafici a výtvarníci a kreativní pracovníci umíme číst i mezi řádky. Tak co k tomu, Štěpáne? Já doufám, že teda už jako na druhý pokus zvládnu odpovědět. Tak byste odpověděl taky, ale tak jako... Jako uhoř. Asi hodně zjednodušením by se dalo říct, že obě řady, jak Arctic, tak Munken, lze použít na jakýkoliv tisk. Je jenom důležité si uvědomit, co chceme vlastně stvárnit. Když budeme chtít vytisknout knihu, která bude obsahovat fotografie, kde je důležitá ostrost obrazů, zvolím asi spíše natíraný materiál, který je i zároveň schopný zobrazit větší barevný gamut, oproti třeba nenatíraným munkenům, které se mohou více rozpíjet, kde může být v toto třeba jejich nevýhoda. To je všechno? Mhm. Poprosím Janu ještě. Já bych som ještě doplnila, že ten natieraný Arctic je naozaj veľmi multifunkčný a je certifikovaný aj na HP Indigo, ktoré dneska mám pocit, že sa dostáva dosť do popredia a výstupy z HP Indiga sú naozaj, sa veľmi približujú offsetovej tlači. Ale Munken Design ako nenatieraný papier takisto môže byť použitý na všetky druhy tlačových technológií, tak ako ich vidíte na tomto slajde. Ten štandardný Munken Design produktový rad doposiaľ nebol certifikovaný na HP Indigo, ale teraz sme vyvinuli nový produktový rad, ktorý je povrchovo špeciálne upravený a bude mať aj certifikát na tento druh digitálnej tlače a bude dostupný od začiatku budúceho roka. Stačí takhle tá odpoveď? Teď budú ešte dve dôležité veci, proč som sa ptal, jestli ste videli ten vzorníček. Ešte si myslím, že potreba probrať jednu vec. Ja tady Jance děkuju, že to naznačila. Digitální tisk a společnost HP Indigo. V České republice nastala prostě jakoby vlna instalované báze HP Indig. Takže dokonce vznikla nová tiskárna tady v Praze, která tiskne jenom na Indigu, dělá speciální efekty na různé typy papíru a speciální 3D efekty parciálních laků. A těch Indig tady je i ve formátu B2, už tady jsou tři dokonce. Takže když to vezmete, tak se nám rozšiřuje ta paleta těch možností. Navíc tu přibývá i suchých laserů. Takže dneska není nic neobvyklého, že firma tiskne třeba i 1 000 000 kusů A4 měsíčně na jednom tiskovém zařízení. Není to nic výjimečného. Takže ten tisk opravdu nám sílí, protože vznikají nové zajímavé zakázky, protože vzniká jiný typ komunikace. Vrátím se k Indigu. Proč tady Janka zdůrazňovala, že i pro HP Indigo? Umí někdo zodpovědět? Máme mikrofon někde? Proč? Je to taky elektrofotografický stroj. Pak tady máme Xerox, Canon, Koniku Minoltu. Ale máme tady HP Indigo. A pokud papír není úplně certifikovaný pro HP Indigo, tak nemusí být výsledek správný. Já se ptám proč. Měli byste to vědět. HP Indigo je elektrofotografický stroj, ale on má tak jemný toner, že ten toner musí být v takové speciální emulzi. A ta emulze se po nátisku na ten papír rychle odpařuje. Ona tam nezůstává. Ale ten papír to musí být schopen absorbovat. Musí jakoby chemicky to být připravený.
Takže ne všechny papíry jdou na HP Indigo vytisknout. To není proti HP. HP je výborný tiskový výstup. Úplně super. Sjede spoustu materiálu, ale na některých to je dobré a na některých to není dobré. Takže jestliže chcete tisknout v tiskárně, kde je HP Indigo, koukněte, jaký mají papíry a na jaký papíry tisknou. Už víme, že i některý tady z Munkenu je dostupný. Všechny? Jenom mě? Jsem špatně poslouchal, víte? Momentálně je dostupný Munken Polar bělý a od toho februára 2018 budou všetky 4 otěně v hladkom povrchu. Tak vidíte, že to má svůj vývoj a dejte si na to pozor. Takže jestliže HP Indigo, výborný tisk, ale pozor, ne ty papíry, které jsem si vybral. Takže nejdřív kouknu, jaký mají papíry, jaký tiskový standard podporuju, brknu tam, přenastavím Photoshop a dělám si svou práci. Pak to tam dám a výsledek super. Ne, že bouchám tady 4 týdny, pak to tam navalím a výstup je hrozný, protože to nejde. Jo? Takže zase zkuste přemýšlet o tom, co se teď jakoby odehrává na poligrafickém nebi. Takže jedna věc je cena a termín dodání a druhá věc je ta podstata toho vlastního tisku. Jo? Takže můžete být dobrý, ale taky se může věc pokazit. Takže když dopředu jen telefonát, kouknu na stránky, vygooglovat, to mě naučil doma mladík, vygooglovat, mileniál. A kolik vás tedy mileniálů? 1, 2, 3. Víte, kdo je mileniál? Ročníky 81 až 2000, zbytečně se nehlásíte. Takže jedno, kdo tady je mileniál? Takže děkuju, vítám vás v řadách poligrafických. My vás věříme. Tak byl jsem ponaučen, že když najít informaci, tak vygooglovat. Takže co tady vidíme? To znamená, když zhlídneme ty dva vzorníky, tak se můžeme natchnout a vidíme jednu věc, ale pozor, musíme se jenom zeptat, jestli to lze vytisknout tam, tam či tam a jestli náhodou, když to nedělají tam, jestli to neumějí tady ještě líp na UVčku. A zeptám se, jestli by to pro mě neudělali. Jo? A nechám se na to udělat kalkulaci. Takže takhle to je. A pak je tady druhá informace, která nás bude trošku bolet. A to jsou optické zjasňovače. A teď jsem neřekl vůbec nic, jako schválně. Jako. No? Já to nebudu ani osobně. Jako to Štěpáne, jdu do toho. Tak třetí pokus. Optické zjasňovače. Jedná se o chemické látky, které mohou nebo nemusí být přidávány do papíru v průběhu jeho výroby. Jejich úkolem je měnit neviditelnou část UV záření na modré světlo, díky čemuž se papír zdá bílejší, než ve skutečnosti je. Tak. Taky jeden takový příklad, k čemu jsme se dobrali. S těmi zjasňovači byl takový menší problém u digitálních nátisků, kde digitální stroj využíval materiály s těmi zjasňovači. A pro vytištění na osetovém tisku se daný výtisk zdál jinak barevný, než... jinak barevný. Tady ty optické zjasňovače pak byly brány v úvahu už u zmíněných standardů Fogra 51 a 52, které počítají s jejich přítomností v materiálu. U materiálu. Lepší se. Lepší se, jo. Ještě hoďku a bude to v pohodě. Ještě tak 20 otázek. Teď jako řekl strašně důležitou věc, protože ona ta revoluce nebyla jen ta... U té Fogry 51 nebylo jen ve 300%, to znamená plošném krytí a v nějakém jiném nastavení nárůstových křivek. Ale byla taky o tom, že se právě začaly, v době, kdy se dělala norma pro Fogru 39, tak ještě nebylo tolik materiálu s optickými zjasňovači. Nebo než vyvinuli tu normu, tak prostě nebyly. Pak najednou přibyly, to znamená, byste chtěli bílou, aby bílou byla. To znamená, výrobci papíru přidávali ty optické zjasňovače, ale naše oči je viděly, ale měřící přístroje je neviděly. Takže se museli vyvinout měřící přístroje, které budou vidět i v tom části UV spektra, které budou vyhodnocovat prostě i tohle ten typ záření. A budou to vidět stejně jako oči. Takže se měří takzvaným standardem M1 a je M0, M1, M2, M3. Tím se to dělalo, ty neviděli UVčka. Teď máme tady favorita M1. S tím se měřily všechny barvy a materiály i s optickými zjasňovači nebo s nějakým procentem optických zjasňovačů, aby jsme dosáhli právě toho standardu Fogra 51.
Takže důležité je vidět, že to tak je. Teď samozřejmě trend být bez optických zjasněvačů zase, že jo? To už je život. Oni ty optický zjasněvače jsou takový chemický mrky a ono se s nimi pak těžko pracuje, nejsou úplně moc ekologický. Takže ty různý další materiály, zase na tom vracíme se zpátky k přírodě, tak, ale teď je to tak, že je to tak trošku jako plichta. Jo? Něco je z oba, něco je bez oba. Já vám ukážu, co to znamená. To jsem si půjčil tady, počkej. To není moc vidět, ale je to vidět. To všechno, co tady vidíte, jsou stejný papíry. Tady vidíte světlo, které nemá to UV záření. Takže neobsahuje. Ten alternativní zdroj, nesmí to být denní světlo, ten alternativní zdroj nemá v tom spektru toho záření, kterému říkáme světlo, nemá UV složku. Takže všechny papíry se tváří, jako by byly z jedné rodiny. Ale už trošku dojde k vyrovnání majetkovému a změní se barevná světelnost a už tady začínají trošku názory se maličko měnit. To světlo se maličko začíná objevat UV záření a tím pádem ty papíry, které mají oba zjasňovače, to znamená, že reagují na tu UV složku a přeměňují na to modré spektrum, tak my vidíme tedy, že ten papír má oba zjasňovače. Pustíme to na denní světlo, to na to pustí správný knedlík všeho záření, a včetně toho UV, a už vidíme, který papír je silnější s těmi oba zjasňovači. Kolega mi půjčil, pěkný slide, je to pochopitelné. Takže jsem rád. Prostě kdo má měřící přístroje a nátiskové zařízení se starým Ivanem, a nemá Ivan pro dva, ale má Ivan pro jedna, tak špatně nikdy toho nátisku nedosáhne. Nikdy si nenátiskuje, nevynátiskuje. Správně na materiály, které mají oba zjasňovače. Takže měli byste si upgradeovat na Ivan Pro 2 a měli byste upgradeovat na Fogru 51, abyste byli v rámci kdy komunikace o barvě kompatibilní se současným stavem v komerčních tiskárnách. Znovu opakuji, firmy, které jsem tady jmenoval, Feeder, Český Těšín, to znamená firmy, které dělají knížky, tiskárny Havlíčkův Brod, PB Tisk, a tak dále, tak dále. Minimálně 75% tiskáren v letošním roce přešlo na Fogru 51, má nové měřící přístroje a budou respektovat i nakalibrované monitory a nakalibrované nátisky s tímto standardem. Takže když budete měřit a budete si pouštět měřák s tím softwarem, je potřeba si zkontrolovat, jaký barvičky a v jakým standardu měříte. Měli byste na to být taky choulostí. Pokud jdete jakoby víc na tu hranu těch barev, kdy to může být správně a kdy ne. Takže to je všechno. Tady to vidíte, jak to s tím světlem je, že jo? To jsou ty světla alternativní, toto je plné světlo, kalibrované světlo s celým tím, s tou oblastí toho záření. Když sem dám ten papír s tím oba, tak to bude zářit. Když použiju jiné alternativní zdroje, které budou zářit teda v jiné části barevného spektra, budou mít nějakou teplotu chromatičnosti, já nevím, 5,5 nebo tady 3,5, tak samozřejmě tady ty oba zjasňovače tak neuvidím. Tak, a myslím, že jsme probrali asi všechno. Já myslím, že to, co jste tam na tom papírku jsem napsaný měl, tak tam bylo. Ještě si něco musíme říct, to jsou ty ICC profily, tak... To je asi všechno. Tady jsme se bavili o těch profilech. Kdo má monitor, tak se mu na tom zobrazuje tohleto. Kdo fotí, tak se mu na tom zobrazuje tohle. Kdo má tiskový stroj Indigo a tiskne na něm na ty standardní materiály, tak může zobrazit takové množství barev. Všechno je to popsáno právě tím ICC profilem. Takže když bych dělal, teď někdo přišel, že chce tisknout Munken, vezmu papír, který je podporovaný pro Indigo, vezmu žádný jiný, domluvím se s operátorem, on si vytiskne nějaké barevná spektra, změří je měřícím přístrojem M1, vytvoří z ní ICC profil, vloží ho do RIPu, vezme data PDFX 1A z Fogra 51, šupindy dupindy, udělá cmik konverzi, vytiskne a schode je, ne, není to stejné, to v žádném případě, ale je to velmi podobné. Schoda v podstatě 100% nemůže existovat. Jo, jenom trošku klameme to oko, a snažíme se, aby ta sytost těch barev byla percentuálně velmi blízká a to oko to na to skočí. Takže to děláme tak. Ale musíme to tak dělat, ten systém tak funguje.
Všechno, to je všechno. Ty táta. Tak jo, to jsem ještě chtěl. Tohle tu tabulku. Takže to je pro mě jakoby finále. Teď bude... Ještě tam byla otázka, že jo? Takže to si pamatujte, to jsou natírané papíry a ISO coated. Takže to platilo. To platí teď. To platilo pro natírané papíry. To platí teď. Předpokládám, že to bude v záznamu. Tak. Tady jsou ty měřící přístroje od různých dodavatelů. To jsou spektrální měřící přístroje, které umí měřit barvu a měří mimo jiné i tou metodou M1. To znamená, že na měřenou barvu vysílá paprsek s celým tím zářením, včetně UV záření, a dovede to správně vyhodnotit tak, jak to opravdu vidí lidské oko. Tak. A takhle to tady máme ještě v normách. Tady jsou nějaké normy, které byste měli na svém pracovišti zavést nebo aplikovat. Nebojí se, ono zase není tak úplně dramatický. Tady je nějaký standard, který platí pro nastavení ergonomie pracoviště toho monitoru. Znamená nejen ho skalibrovat, ale nastavit si i to okolní pracoviště tak, aby správně se vám ty barvy zobrazovaly. Tady je standard ten samý. Tady je nátisková norma, kde můžeme nátiskovat 51. Tady je předávání PDFX 1A, taky na to je norma. Samozřejmě platí na to ještě další pravidla, ale tady nejsme od toho, aby jsme dneska probírali detailně všechny věci. Tiskárna tady má nakalibrovaný stroj na tu normu, co jsme říkali. Má nastavený monitor, aby viděla ty PDF stejně jako ten tisk, to znamená má nějaký softproof. Má ergonomické pracoviště na kontrolu tiskového archu, na to taky platí nějaké podmínky. Takže to všechno dneska existuje. Když se firma prezentuje, že umí takovýhle a má takovýhle schéma a má ho popsané, tak je všechno v pořádku. Tam tiskněte. Tam můžete. Tak. A to je asi všechno. Teď se podívám zpátky. Máme tady poslední dvě části. To jsem si nechal úplně nakonec, protože jsme probrali všechny ty věci kolem barvy, probrali jsme ty věci kolem toho, jak tam dochází k těm barevným změnám. A teď přijde závěr a pak dárečky. Spousta. Vy dneska máte malý Vánoce. Takže vydržej. Jana? Tak poprosím Janku, aby tady taky řekla B, to znamená, my jsme si řekli nějaké věci při těch gramážích, že se hodí používat nějaké gramáže pro digitální stroje a neomezené gramáže pro offsetové stroje v uvozovkách. To znamená, z té nabídky, co tady je, tak všechno jde na offset a jenom něco z toho nemůžeme použít na digitál. Bohužel z nějakých prostě těch důvodů, těch mechanik a podávání těch materiálů. Tak na to buďte trošku opatrní, ale samozřejmě ty papíry mají širokou škálu použití. Zkusme. Můžete. Áno, obidva druhy majú širokú škálu použití, tak ako vidíte vlastne tu na slajde. Tam na pódiu potom ešte nechávam kolovať jeden úplne nový materiál, veľmi zaujímavý, kde sú vlastne ukážky už aplikácií Munkenov v praxi. Čiže či už sú to katalógy, knihy, brožúry, pozvánky, pohľadnice, letáky, plagaty. Zeptám sa na ten katalóg. Pro aký katalógy? Je katalóg i kancelárskeho nábytku? Môžu to byť rôzne. Rôzne katalógy mám tu, potom aj na ukážky po skončení sa môžete zastaviť. Uh-huh. Môžu to byť naozaj produktové katalógy firiem, komerční zákazníci, nábytkárske firmy. Mám tu ukážku napríklad jedného kuchynského štúdia, ktoré si prezentovalo vlastne produktové portfólio. Mm-hmm. Konkrétne to bolo na Arctic Volume. Dobre. V prípade Munkenov môžu byť použití naozaj aj pre bežnú korešpondenciu, pre hlavičkové papiere v 80-ke a v 90-ke gramáži. Mm-hmm. Tam chcem vlastne upozorniť, že táto gramáž je prispôsobená na plne preprintovú kvalitu, teda má zníženú relatívnu vlhkosť a zvládne teplo aj stolových laseroviek, ktoré vlastne ho generujú. V prípade Munkenu sú tu ešte aj obálky, ktoré sú dodávané Europapierom. Obidve tieto produktové rady majú certifikáciu aj pre tituly, ktoré majú sa zachovať generácie, to znamená ISO 9706. Mm-hmm. A obidva sú vlastne bezdrevné. Nejaká otázka? Má niekto nejaký zajímavý príklad použití? Nejaký zajímavý použití? Munken sa stal takový ako
Myslíš zvíral, to by asi byla blbost. Ale Munken třeba v té vydavatelské nebo nakladatelské části knih a tak dále, tam se stal velmi oblíbený a celá řada knížek je na Munkenu teda vydaná. Máte někdo nějaký zajímavý příběh? Může být i minus, i plus. Špatný? Nebo dobrý? Ale dobrý příběh na závěr večera je taky dobrý. Nikdo jste nedělal s Munkenem? Filip? Dělal. Nějaký pozitivní příběh? Nedělal. Dneska nedělal. Dobře. Tak zatím všechno ještě mám. A teď mám ještě jednu. Tak. Štěpán. My jsme s Janou, když jsme dělali tu prezentaci, tak jsme říkali, že asi tady tu poslední otázku bychom zodpověděli přímo na nějakém příkladu. Já se tady půjčím ten šuber s knížkami, který jsme tady rozposílali. Na mikrofon, takhle. Ty, co už drželi v ruce a prohlídli si, tak věděli, co obecně s tím Munkenem jde dělat. Ten šuber je vytištěný na Munkenu v šestistovce, je opatřený matnou laminací. Ta matná laminace je tam dána ze dvou důvodů. První důvod je ten, že zatraktivňuje obecně ten povrch toho papíru. Druhý důvod je ochranný. Obecně cokoliv nalaminujete, tak vydrží déle. Když to třeba polijete vodou, tak to nemá takové katastrofální účinky jako normální papír. Zároveň tím, jak je to už papír s vyšší plošnou hmotností a ještě nenatíraný, tak by se v těch násecích mohl třeba drolit nebo podléhat rychleji nějaké destrukci. Za druhé, nebo další věc, z jedné strany toho šubru je ještě ukázka ražby a v té spodní části výseku, do kterého lze umístit vizitku. Tady už v tom šubru není ta poslední knížička. U té knížečky je na první straně obálky ještě ukázka parciálního lakování. Se tady zezadu nebo ze předu to nebude vidět. Vidíme tam odlesky? Děkuji za asistenci teda. Víceméně ale celkové možnosti, jak ten materiál následně ještě zušlechtit, jde vidět vlastně na plátno. Lze použít výsek, ražbu horkou folií, lakování, laminaci, perforování, rolování a další. Mikrofon. A další. Ty Munkery obsahují obezřesňovače, předpokládám? Munkery obsahují? Tady předpokládám, že jsou takové jako náznaky? Okrem Munken Pure, ten je OBA free. Takže tie tri. Takže ano. Crystal Polar Lynx ano, Pure nie. Pure ne, takže chcete-li být bio, Green Line, tak Pure. Jo? Dobře. Nebude tam bílá bílou, aby byla, tak nebude. Ale zase to bude mít jiný vlastnosti. Můžete to marketingu, je to téma. Takže jsou teď některé korporáty, které jako chtějí být úplně zelený ze. Já jsem teď zažil, aby zelená zelenou byla, jsem zažil dokonce, že v jednom superbu, teď to řeknu takhle jako nativně, jo, v jednom superbu, když je s knedlíkem, teda když se toupákou řadící, tak je to, jak se tam řadí ručně, tak splňuje limity těch výparů, těch mikroorganismů, který z toho vypadávají. A když je s automatem, tak to nesplňuje. Tak jedný firmě nemají ani jedno superba s automatem. Protože jsou tak zelený, že prostě nesmí překročit nějaký limit celá Evropa. Takže taková firma by určitě souhlasila s tím, že by si mohla používat Pure. Je asi dražší samozřejmě? Ne. Není dražší? Odpověď tam, není dražší. Nedáváme pozor, produkčně je levnější Pure, znamená bez oba zjasňovačů. Dáma teď neposlouchala, ale... Tak není levnější, je stejná cena. Já bych teď rád dal prostor vašim otázkám. Chce se někdo na něco zeptat stran tisku, na grafické papíry, nastavení profilů a podobně? Samozřejmě po skončení semináře tady pan Novotný nějakou dobu bude, takže se můžete na něj nebo na kolegy z Europapíru a na zástupce produktové řady Munkenů, Arctic Paperů. Můžete se jich zeptat, na co budete potřebovat. A hlavně oni mají pro vás ty vánoční dárky, takže neutíkejte předtím, než dostanete svůj dárek, který se bude rozdávat tam do odchodu. Tak. Má někdo nějaký dotaz? Já tradičně jeden mám na speakera vždycky připravený.
Já bych se chtěl zeptat, co je špatně na tom, kdybych měl workflow postavený na RGB a ty data posílal nebo nechal převádět do toho CMYKu podle třeba profilu 51 až InDesignu. Je to problém? Je to možné, je to možné. Protože moje zkušenost tvrdí, že ten převod je identický, pokud ho provedu ve Photoshopu nebo nechám provést InDesignu. Pokud mám stejně nastavený obě ty aplikace, tak se mi zdá, že ty CMYKový hodnoty jsou identický. Nemýlím se. Samozřejmě je to v pořádku. Je to v pořádku i s tím, když byste dělal nějakou kampaň a používal část třeba tisku offsetem a část tisku třeba na InGhostu, na tohohle typu, nebo část byste používal prostě přítisku na něco jiného, takže ta konverze by v podstatě byla nejzajímavější. Bohužel, my se taky specializujeme na kontroly PDF a děláme automatizace workflow v různých firmách na PDF, archový montáže, převody a tak dále. Aha. Bohužel se nám stále objevují takové jako neřesti. Bohužel je to většinou na straně teda těch tvůrců. Jo? Teď se trošku kopírám do vás. A někteří, buď to v rychlosti, nebo já řeknu z nepozornosti, bychom to tak trošku zjednodušili, dělají věci tak, že třeba do InDesignu natáhnou nějaký objekt, třeba z ilustrátoru. On je velký, jako hodně. Takhle ho zatáhnou a poštějí ho do ty tiskárny. Tam se může stát, že když takhle pracuju s některými objekty, dokonce tam mám nějaké masky, dávám nějaké stíny a dělám tam nějaké přepočty, tak tam se opravdu může stát, že se to nepodaří. Že ta konverze těch jednotlivých objektů do sebe při tom renderování, pak do ty plochy, nemusí dopadnout dobře. Takže pokud je hygiena datových toků, potom můžu bez problému dělat to, co tak říkal Filip. Pokud si nejsem jistý, že v týmu je tato, co jsem říkal, tak to nedělám a striktně nařizuju CMYK. Bohužel. Děkuju. Má někdo teď dotaz na pana Novotného nebo ohledně papíru? Nestyďte se, když tak já vám... Tady Johana, nápověda. Studio Signatura. Potřebuji mikrofon, aby to bylo slyšet. Já mám teda dvě otázky, nevím, jestli na zástupce Europapíru a zároveň na vás. Má volumen vliv na průsvětnost papíru, to znamená... Na opacitu, na to, jak když... vyprůhledný třeba oboustranném tisku. No, přesně tak, jestli čím vyšší volumen tak znamená, tak můžem zkusit, že... otázka položená, musím předat mikrofon, aby se nám to nahrálo. A ještě druhou. A to tak bude potom, nebojí se. Ano, má určitě vliv. Čím je vyšší volumen, tak tím je ta opacita lepší. A ještě jsem se chtěla zeptat ohledně té Fogry 51 52, jak je to s rozšířeností, dejme tomu, po celé Evropě? Jakým způsobem, jako kdyby se třeba tisklo v okolních státech a podobně, tak jestli to tam je stejně připravené? Platí to stejně jako v Čechách. Není to 100%. Je to prostě případ od případu, jak ta firma je skutečně jakoby na výši. To je těžký. Ono taky dneska může být tiskárna, která dělá třeba 1,5 milionu zakázek ročně, ale dělá je přes nějaké portály, nějaké prostě fotoknihy, svatebního známení a tak dále, dělá to přes portály. A to workflow ani klient, zadavatel neví, co tam dává. On se na tam ty obrázky, ty kombajny tam zpracovávají, hrnou to do těch jakoby strojů. Jo? Ale pak jsou samozřejmě tiskárny, které se zabývají speciálními tisky, mají ty UV stroje nebo ty laserové stroje, dělají s vámi s těmi, kteří se chtějí bavit o grafických papírech, chtějí dělat speciality. Potom samozřejmě je potřeba jich se zeptat, jestli už na tu normu přešli nebo nepřešli. Má to spoustu důvodů. Třeba firma je výborně nakalibrovaná, má měřící přístroje, má quality management na Fogru 39 a změna na 51 by je stála spoustu peněz. Nový měřící přístroje, nově nastavený workflow, překalibrování tiskaře a já nevím, co všechno další. To by se muselo stát. Takže přestože to prostě nemá, bude tisknout standardně dobře zajímavý aplikace s váma a může dělat pořád stejně dobře. Když si porozumíte v tom nastavení toho workflow. Samozřejmě, jakmile by vám to překáželo na některý typ tisku papíru s vysokým obsahem obezjasňovačů nebo s nějakými vysokými nároky na barevnost konkrétních třeba barev, který má někdo v corporate designu, tak je potřeba
prostě najít tiskárnu, která tu 51 má. Nepřesvědčit tu stávající. Ty to bude trvat ještě rok, než přijede na 51, nebo nepřijede nikdy. I to se může stát. Jsou ortodoxní zarputilci, 39, prostě a je to. Ale pak jsou ty progresivní, které dělají pro zahraničí, dělají pro, řekněme, korporátní zákazníky a ty teda jsou opravdu jakoby teď masově přecházejí na 51, včetně kvality managementu, měřicích přístrojů a tak dále. Takže takhle to teď asi na to odpověď. Počkej, prosím, na ten mikrofon, jinak budeme mít ticho. Jestli teda nemůže být průšvihová záležitost, když se to teda neošéfuje úplně tip-top, přepravím data, jak jsem zvyklá, na 51, ale tiskárna používá 39. Nemůže tam vzniknout nějaký kolaps? Ten kolaps nevznikne nějak zásadní, i to se testovalo, to znamená, nebude to úplně i průšvih, ale samozřejmě rozdíly tam jsou a mohlo by se stát, že se to nevybarví, jak se to vybarvit má. A některý barevný tóny prostě takový ty azurovo-modrý až do švestkova, to není úplně, až do švestkova, jsou prostě jiný. A budou jiný. Takže se vám může stát, že tato změna bude opravdu zásadní a pro některý typ nějaký opakovaný produkce by to pro vás mohlo být prostě ztráta kvality. A mohlo být ztráta kvality tím, že prostě budete mít jinou barevnost. Takže příklad, když firma dělá tomu nějakou obrazovou publikaci, tisknete Foglo 39 na stejný papír, objednáte si za 2 roky, kdy přešli na 51, to samý a nedohodnete se, jak to mělo být nebo jak to má být, podle jakého standardu to mají vytisknout. Oni to sjedou jako běžnou zakázku v rámci těch 100 denně a tam by mohl nastat problém. I když to tisknou na stejný papír, tak ten stroj vytiskne něco jiného. Nebude to jako, že by to bylo správně. Prostě nebude taková kresba a některý barevný tóny na hraně toho gamutu můžou být sytostně posunutý. Potom vy vidíte, že tam ta schoda prostě v té celé té kompozici není. Takže to je potřeba mít na paměti. Takže není to úplně katastrofální průser, ale čím víc půjdeme na hranu ty barevnosti a velikosti toho barevného gamutu, tak tam by se nám to mohlo vymstit. Já mám ještě takový praktický dotaz. Nastávají situace, kdy klient, zadavatel grafických prací už má z nějakých obchodních důvodů svou tiskárnu a nemůžeme se teda vybírat tiskárnu, která používá ty profily, které my potřebujeme a dotaz zní, když tiskárna odpoví, jaký profily, jak to jako myslíte, a přesto se tváří jako velká tiskárna, která jde offsety digitálně opravdu velkým. Jak ty data vůbec připravit? Použít nějaký profil, pokud ano, tak jaký? Protože chci mít samozřejmě záruku, že to, co vyjede z tiskárny, bude v souladu s tím, jak jsem to připravoval. Já říkám, jestli tu jistotu nemám, s kým úplně dělám, tak je potřeba připravovat a rozhodnout se, že budu mít prout. Všechno ve cmiku a Fogra 39. Je i ta Fogra 39 absolutní záruka? Nebo nejlepší, co můžu vybrat? Prostě to pak je na zákazníkovi, když chce, abyste tiskli v té tiskárně. Buď to vám řekne, jaký oni mají standard, a pak tam budete dělat to, co zadávat to, co oni dělají, anebo prostě nemají standard, pak vy si budete trvat na svým a ta tiskárna to musí splnit. Pokud se to ale nepodaří, je to na tom zadavateli, který vám tu zakázku zadal a řekl, že to musí v tiskárně, že prostě ten problém nastal. Vy se musíte prostě krejt. Takže Fogra 39 jakoby je... To je tak, že ta firma nemá svůj ksicht, nedává o sobě na vědomí to, co dělá a jak to dělá, v jakým standardu, tak pro vás se dá očekávat, že ta firma je maličko jakoby, že nejde úplně v té linii těch inovací. Takže a je jich spousta. No, je jich ještě minimálně 25% v České republice, spíš to jsou ty menší. Ty velký hráči opravdu na to museli přejít, protože ty velký nakladatelé, který tiskují v jiných tiskárnách v zahraničí, ten standard prostě chtějí. A třeba my jsme hodně závisí na německém poligrafickém trhu a tam ten proces nastal už v loni na podzim a ty české tiskárny to musí dotahovat. Protože si dělají 60% pro Německo, ty produkce, tak musí ten standard mít. Takže taková asi odpověď. Tak jo, děkuju. Takže vy se rozhodněte klidně i 51, když to tiskárně řeknete a bude to tiskárna renovovaná, měla by si ten převod zvládnout bez toho, aniž vy to poznáte. Oni na to ty procesy dneska mají. Protože mají i digitály, mají offsety a umějí ty věci převádět. Dneska ty workflow jsou poměrně spolehlivý těch velkých hráčů. OK?
Já myslím, že je čas na kalendář a potom na případně osobní dotazy lidí přímo na vás po formálním ukončení semináře. Já ještě teď něco pošlu. Tady jsou nějaký takový pravítka. 10 rad, jak si správně dělat PDFX 1A a PDFX 4. Je to takhle volně jako k dispozici, pošlete to dozadu, co zbyde, jinak už nemám. Pak jsem ještě chtěl, a to nedávám, to jenom ukazuju, to je jakoby bonus, jo, uvnitř, ne na vrchu, ale uvnitř, je rotační ingoustový tisk, to znamená tisk z role na roli, na nějaký LVCčko, a je to už teď nejaktuálnější podoba produkčních ingoustových tiskových strojů, který se začne dodávat v Evropě. Takže prohlídnou, pěkný. A pak vám ukážu ještě jednu věc. 7barevný ingoustový stroj formátu B1 v reálné produkci v packagingové firmě. Je to tiskový stroj Heidelberg Prime Fire 106. Prodejnej kus nainstalovaný v packagingové společnosti, který má 7 barev. A všechny Pantone barvy, nebo 95% Pantone barev, tiskne pomocí 7 barev. Takže i tuhle tu barvu je vytvořena soutiskem. Proto se používá v packagingu. Tady si třeba dají použít RGB data, kde je třeba takováhle barva a krásně to vytisknou. Ten ještě v Čechách není. Já říkám, že to je, že už se to blíží. Je to v Německu. Tak už jsou v Německu. Za mě to všechno. Děkuji za jo, ten kalendář. Tak je to kalendář, bylo jich jenom 45 vydaných. Opravdu je to velký jakoby dárek. Je to kalendář pro 2018, je to moc pěkně udělaná záležitost a pamatujte, je to tištěno z PDFX 4. To znamená, všechny obrázky byly posílány do workflow v PDFX 4, byly to obrázky v Adobe RGB 98 a byly posílány na digitální tiskový stroj, kde jsou dva v německé firmě, která nám to vytiskla. A zajímavostí třeba je, že těch 45 kalendářů se tisklo tak, že jel ten arch a snášely se všechny ty kalendáře vždycky 1 až 14, vlastně 1 až 14, 1 až 14, takže vlastně byly nasnášený a tiskly se bez makulatury. To znamená, první výtisk, dobrá. A další výtisky byly nasnášené na sebe. Takže teď komu předáme? Filipe, já vůbec jako nevím, jestli nemůžete vy, Filipe? Nějakou chytrou otázku musíte mít. Ale třeba jako... Nebo si vyberte nejsympatičtějšího dotazatele nebo diváka. Tak já řeknu číslo 38 a teď to napočítám, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Tam je ta produkční. Ne, to jste, vy jste to. Neukazujte, no, jo. No vy, no. Říkal jsem 338 čísla. Tak. Já bych jedinou věc od vás chtěl, kdybyste to pak ukázala tady, kdo bude chtít, jo? Tak já vám předávám tady krásný jeden jedinečný neprodejný vzorek a užijte si s ním rok 2018. Tak jo. Díky moc. Díky. Takže my děkujeme za krásný večer a někdy příště. Já děkuji panu Novotnému, děkuji paní Rakousové, děkuji Štěpánovi, já jsem pro Bůh taky zapomněl to Štěpán a Janka. Našim hostům a prosím, pokud budete odcházet, pokud nebudete mít další osobní dotazy na naše speakery, kteří jsou vám tady k dispozici, tak si můžete vzít nějaký ten dárek u odchodu z našeho sálu tady ve Verichově Vile. Já vám děkuju za pozornost a těším se s váma na setkání příště. Díky moc, naschledanou.